Srdečně vás vítám u dnešního živého vysílání, které je na téma 5 myšlenek, díky kterým budete silnější. Já počkám, až se připojíte a až od vás budu mít zpětnou vazbu, že mě dobře slyšíte a že naše spojení funguje. Dnešní téma jsem zvolila proto, protože jsem včera četla vaše maily, vaše zprávy, které mi chodí poměrně často ve velkém množství. A hledali jste cestu, jakoby čím se nastartovat, nebo čím se vlastně restartovat ve chvíli, kdy jste slabí, kdy jakoby se vám do ničeho nechce, kdy se cítíte unavení a tak dále. Takže jsem zapátrala v paměti, co pomáhá mně. Taky jsem zapátrala v paměti, jaké třeba citáty slavných lidí mě pomáhaly v určité fázi mého života, nebo kdo mě inspiroval, kdo mě dokázal nakopnout a tak dále a tak dále. A mám pro vás dneska takových 5 myšlenek, pokud jim věnujete svoji pozornost a pokud nějakým způsobem se jimi zkusíte řídit, tak načerpáte sílu a určitě budete mnohem odolnější, mnohem silnější na té vaší cestě k vašim snům. Takže já vás ještě jednou vítám u dnešního živého vysílání, které je na téma 5 myšlenek, díky kterým budete silnější. Můj děda vždycky říkal, že je třeba velmi pečlivě pečovat o svoje nitro a hlavně o to, aby se do vašeho nitra nedostaly žádné jakoby jedy, žádný marast. Je to stejné jako se sklenicí, do které, když dáte nějaké cennosti, nějaké cenné vzkazy a zakorkujete ji a pustíte ji po moři, tak může řádit jakákoliv bouře, můžou se přes ní přehnat jakékoliv vlny a ta sklenice se udrží na hladině a do ní se nic nedostane. Ale ve chvíli, kdy tu sklenici rozbijete nebo se do ní dostane ta okolní voda, tak ta sklenice půjde ke dnu. A to je velmi, si myslím, takový povedený příměr na to, jak vlastně fungujeme my. To znamená, dokud my udržíme to svoje nitro konstantní, to svoje nitro čisté a nebudeme tam pouštět jedy a negace z okolního prostředí, tak jsme jakoby v dobré kondici, v dobré psychické kondici a můžeme po té naší cestě neustále pokračovat dopředu. A ve chvíli, kdy jakoby my ty naše hranice povolíme a začnou do nás díky různým dialogům, situacím a tak dále, nebo setkání proudit negace a jedy, které ty lidi si potřebují odpustit jakoby směrem k někomu, aby se jich zbavili, tak začneme mít problém. Takže pokud jste na hranici tohoto procesu, pokud se vám ještě stává, že vás to okolí stahuje dolů, i když nechcete, tak těch dnešních 5 myšlenek je právě pro vás. První myšlenka, o které bych dneska chtěla mluvit, je, že pokud cítíte stres, pokud cítíte takový ten vnitřní přetlak, tak se zastavte a položte si otázku, jestli jdete po vaší cestě. Tuto myšlenku považuji za velmi důležitou, protože mně se kolikrát stalo, že jsem mířila k nějakému cíli, dělala jsem maximum a vlastně jsem se cítila docela špatně, padala jsem vyčerpáním na ústa, lidově řečeno, prostě jsem se necítila komfortně a tenkrát jsem netušila, že vlastně kdybych se zastavila a položila si tuto otázku, jestli jdu po té svojí cestě, tak bych na ní určitě odpověděla, že nejdu. Protože my velmi často naplňujeme potřeby jiných lidí kolem nás. To znamená, že my neuděláme jako prioritu to, co potřebujeme ve svém životě udělat my, ale jako prioritu uděláme ze svého života takové překladiště cílů jiných lidí. A to nemůže dlouhodobě fungovat. To vás zkrátka vyčerpá, protože ta vaše duše nebo to vaše nitro moc dobře ví, že vás tato cesta nenaplňuje. To znamená, že vás to neobohacuje, že vám to nic nedává, že nemáte vizi tady k té cestě a tak dále a tak dále. Takže pokud se cítíte opravdu ve stresu
a pod tlakem, tak se zkuste zastavit a prostě si položte otázku, jestli ta cesta je vaše. Pokud vaše není, tak z ní sejděte. A pokud vaše je, tak se zamyslete nad tím, že ten balík, který jste si zřejmě dali za úkol, je příliš velký a rozkouskujte ho na menší díly a potom se vám po té cestě půjde líp. Druhá myšlenka, o které bych chtěla dneska mluvit, je vzdejte vaší snahu zavděčit se všem, protože nikdo na světě nemůže a není dobrý ve všem, ale každý na světě je dobrý alespoň v něčem. A dokud vy se budete snažit za každou cenu uspokojovat potřeby jiných lidí a na sebe budete zapomínat, tak se nebudete cítit oceňovanější nebo hodnotnější, protože ti lidé si na to velmi brzy zvyknou a budou to brát jako samozřejmost a to jejich ocenění, ani to jejich hodnocení už pro vás pak nebude přínosné, jo, žádným způsobem. Ale je prostě dobré, abyste dokázali tu pozornost věnovat sami sobě. Pouze pokud vy budete v dobré psychické kondici, pouze pokud vy si budete uspokojovat svoje potřeby a budete s nimi v souladu a v pohodě, tak pak vám bude zbývat energie pro to, abyste pomáhali jiným lidem. Jinak se dříve nebo později zkrátka stejně zaseknete na místě a padnete vyčerpání. Bod 3 nebo myšlenka 3 je o tom, že úspěch jako takový je o zaměření se na jeden jediný konkrétní cíl. Myslím v tom časovém úseku, ve kterém se o ten cíl nebo sen snažíme. Protože pokud vy jste zaměřeni na jeden cíl nebo na naplnění jednoho snu a děláte pro to maximum, tak se děje to, že zřejmě se vám mnohé nedaří, nebo mnohé je složitější, než jste si představovali, mnohé je komplikovanější, prostě děláte různé přešlapy, chyby a neustále jste nuceni se zvedat a zkoušet to znovu a znovu a znovu. Ve chvíli, kdy vy držíte tu pozornost pořád u toho jednoho cíle a postupujete k němu právě skrze tyto zkoušky a pády, a znovu vstanete a znovu jdete dopředu, tak vy se stáváte čím dál tím víc silnější a zkušenější. To znamená, že máte mnohem větší možnost na té cestě uspět. Ve chvíli, kdy tu vaši pozornost jakoby rozmělníte na 10 cílů najednou, tak k žádnému nemůžete směřovat s takovou energií. A vlastně s takovým rychlým výbojem toho ponaučení z těch chyb, jo. Bude to prostě rozmělněná ta energie, rozmělněná ta síla a není tam ta koncentrace, která vás jakoby posouvá neustále dopředu. A díky tomu jste prostě silnější. Takže k čemu bych to přirovnala? Třeba když budete trénovat 10 gymnastických prvků najednou, tak vám prostě v tom časovém horizontu, třeba dejme tomu 3 týdnů, nebo tak vám, jak bych to řekla, tak jakoby k tomu cíli nedojdete. Jo? To znamená, vy se třeba naučíte těch 10 gymnastických prvků na nějaký úrovni, nebo se je nenaučíte vůbec, nebo jeden se naučíte, 3 se naučíte méně a tak dále. Protože jste tu sílu jakoby rozdělili. Ale pokud budete ten samý časový úsek poctivě a tvrdě makat na jednom jediným gymnastickém cviku a budete to dělat každý den od rána do večera a budete pořád padat a budete se pořád zvedat a znova si uvědomíte, co děláte špatně a znova to zkusíte, tak samozřejmě tento cvik zvládnete bravurně. Tam k cíli dojdete. A o tom je tady to, abyste na tom startu si nenaložili třeba 10 snů. Prostě si dejte jeden, specifikujte si ten váš cíl. Můžete si i třeba specifikovat ten časový úsek, který si dáváte na koncentrovanou pozornost pro tento jeden cíl a jděte po té cestě dopředu. Myšlenka číslo 4. Pokud jste nešťastní,
pokud se zkrátka necítíte dobře, tak se zamyslete nad tím, zda příliš neposloucháte okolí v mylné představě, že to okolí vás zná mnohem lépe, než se znáte vy sami. Toto je myšlenka z mého života, protože já jsem poměrně často před roky jakoby nevzdala cestu k mým snům, ale různě jsem ji korigovala podle toho, co kdo řekl. Myslím tím třeba lidi, na kterých mi v tu dobu docela záleželo. Akorát jsem si neuvědomovala, že se snažím naplnit jejich představy o mé cestě a není to v souladu s tím, co cítím a co chci dělat já. Takže v dnešní době si na to dávám velký pozor. A vy, i když máte pocit, že někteří vaši rádci zkušení jsou, samozřejmě můžou mít za sebou víc zkušeností, můžou mít za sebou také nějaké překážky, které překonali, ale k tomu můžou mít i jakoby ego, jo, příliš velké ego a mít pocit, že můžou vlastně měnit cestu nebo vizi jiných lidí. A to zkrátka nejde. Takže nedopusťte, aby někdo váš život ovládal způsobem, že vy nakonec žijete v pocitu, že on vás zná lépe, než vy se znáte sami. Protože to je nemožné a pokud byste se do této liché představy dostali, tak se z ní docela špatně vykračuje ven, protože ti lidé velmi špatně nesou, nebo nelibě nesou, když je začnete neposlouchat a když začnete směřovat za svými sny svým tempem, podle své nálady, podle svých jakoby přání. Jo? Oni mají zkrátka v tu chvíli, kdy už vás mají v té síti pocit, že byste měli následovat přesně to, co třeba se osvědčilo jim a nerozumí nebo nechtějí porozumět tomu, že ta vaše cesta může jít úplně jinudy. Ta myšlenka číslo 5 nebo 5 je, že dokud se budete snažit vyhovět všem, tak úspěch zaručeně minete. Opět je to o tom, že pokud čerpáte tu svoji vlastní hodnotu z toho, co vám o vás řeknou ostatní lidé a snažíte se dělat maximum pro to, abyste uspokojili jejich požadavky, abyste se dočkali nějakého kladného hodnocení, abyste se dočkali nějaké pochvaly nebo poděkování, tak vám to osobně k vašemu úspěchu nepomůže. Pokud chcete dosáhnout svého úspěchu, dorazit do svého cíle, tak je opravdu třeba si ho specifikovat a dát si ho ve svém životě jako prioritu. Rozkouskujte ho na několik dílčích kroků a dokud ten krok pro ten daný den nemáte hotový, tak rozhodně nedávejte pozornost požadavkům jiných lidí. Ve chvíli, kdy víte, že jste splnili primárně to, proč jste se sem narodili, to znamená, že jste udělali nějaký malý posun nebo malý konkrétní úkol nebo krůček k tomu, abyste naplnili svůj život, tak budete v dobrém rozpoložení, budete se cítit fajn a budete mít energii pomáhat všem kolem, kterým chcete. Takže to je takových 5 myšlenek, které považuji za docela důležité na té cestě k našim cílům, úspěchům, k naplnění snů. A doufám, že i vy si v nich najdete tu svoji, která by vám mohla pomoct. Jinak bych ještě chtěla říct, že hodně častou brzdou na té cestě k tomu, co si přejeme, je, že se bojíme někoho na něco zeptat. Máme obavy, že nás ten člověk odmítne, máme obavy, že se nám někdo vysměje, máme strach. A já bych chtěla k tomu říct, že pokud nepřekonáte tento proces, tak vám garantuju, že pokud se ptát nebudete, tak ta odpověď bude ne vždycky. To znamená, nemůžete nic ztratit. Pokud se nezeptáte, stejně to je, jako kdybyste se zeptali a ten člověk vás odmítl. Pokud se zeptáte, máte tam docela slušnou šanci, že se to bude dít úplně jinak, než vy si v tom strachu a obavách představujete.
Já vám moc děkuju, že jste přišli na dnešní živé vysílání. Dneska se tady na stránce uvidíme ještě jednou. Připravila jsem si pro vás ještě jedno téma, které pevně věřím vás zaujme. A budu se tedy na vás těšit v podvečer v 18 hodin. Zatím se mějte krásně a přeju vám hezké odpoledne.